A to se vyprodalo během asi 2 hodin a teďka budou na skladě, myslím si, že až 1.10. Takže cenu přesnou ještě nevím. Každý den a já jsem mega spokojená. Denny, jak dlouho pít to aloe vera, aby to pořádně zabralo? Hele, jakože každému prostě ty věci začnou fungovat jako někdy jindy. Někdo prostě uvidí jako výsledky už po, já nevím, 2 týdnech. U někoho to fakt prostě bude trvat díl, stejně jako u všech produktů, to není jenom z aloe vera. Ale i když začnete používat jiné prostě doplňky stravy, jako já nevím, třeba prostě kolagen a tyhle ty věci, tak prostě tam fakt jako si na to tělo musí navyknout. A mně třeba to začalo fungovat cca po 1.5 měsíce, že mi prostě fakt jako, že se nastartoval růst těch vlasů, ale musí to potom prostě poušet pravidelně. Není to tak, že jako wow, povyrostly mi vlasy, super, teďka na to seru, ono si to zase zastaví, takže prostě je to potřeba nějakou jakoby dobu používat. Za to si v poslední době dala nejvíc peněz kromě bytu, hele, jakože za byt jsem dala 100 000, takže... Nebo jako 100 000, jakože dala jsem 4měsíční kauci, což je v řádkách 100 000. A pak jsem kupovala nějaké ty dekorace a tady tyhle ty věci. Gauč ještě mi nepřišel a tak, jako nějaké peníze jsem nalité jsou, ale myslím si, že jsem si nic drahého nekupovala. Jo, Fendi kabelku jsem si objednala, to stála, nevím kolik, 35 000, něco takového. Ale to ještě nepřišla, takže uvidíme. Ty nemáš byt koupený? No nemám. Tak jaké bylo to jídlo, které jste dneska dělali? Mega dobré. Co říkal teďka na byt, jakože hrozně se mu líbí, jakože rodič mu se fakt mega líbí a jsou za mě hrozně šťastný. Takže to mám obvyslý radost. Kolik platíš nájem, jestli to nevadí říkat, jakože nechci to úplně sdílovat na internetu. Už někdo jako na nějakým diskuzním fóru líkal moji adresu a to, kolik platím za nájem a energie a je mi to prostě jakože fakt nepříjemné, protože já prostě nechci, aby lidi na internetu rozebírali moje finance. Já jsem točila jedno video asi před rokem o tom, jakože kolik vydělávám a prostě jakým způsobem se třeba řídím já své finance. A už to v životě neudělám, protože prostě lidi začnou počítat prostě reálně každou korunu a začnou spekulovat o tom, kde berete peníze a tady tyhle ty věci. A jako já nemám co skrývat, ale je mi to prostě nepříjemné, když prostě lidi jako rozbírají, kde jsem vzala tolik peněz a tohle to prostě je to fakt jakože otravné. Takže tak, jaká je nová sprcha, vypadá mega prostorně, chybí ti už vana? Hej, zatím mi jako vůbec nechybí, já jsem mega ráda, že tam je ta vana, protože já jsem reálně trávila ve vaně strašně moc času, že jsem tím úplně prostě zabila třeba 3 hodiny, já jsem schopná ve vaně ležet fakt jako 3 hodiny, ale tady mi prostě mega vyhovuje, že dojedu, stopnu si, osprchuju se, prostě pustím si teplou vodu, zrelaxuju se na chvilku a hnedka prostě vypadnu a můžu dělat zpátky, to jsem dělala předtím. Takže já úplně miluji teďka sprchu. Bude ho z Eurony, bude v dalším stěhovacím vlogu, ale ještě nemám jako by do něho nic natočené, protože se tady zatím moc od toho posledního jako, no vlastně vůbec nic se nezměnilo. Takže to bude až někdy asi příští týden, předpokládám. Ty si barvíš vlastně doma sama nebo chodíš ke kadeřnici doma? Sexy for the syrup.
too sexy for your girl. Si zaočkovaná? Nie som. Ešte nie. Ja sa k tomu furt odhodlávam. Ja som už byla objednaná, ale zrušila som to, pretože ja som nejít s kamarádem, ktorý nezná svoje číslo pojištěnce, takže som nemůžu zaregistrovať. Yikes. Denny, jak je to teď s Sugar Coffee, přijde mi, že o něm moc nemluvíš. Hele, my teďka v Sugar Coffee pracujeme na nových produktech, takže je to jako záhul prostě. Teďka bude jeden nový produkt vycházet a teďka jako pracujeme na úplně nové řadě, která nebude jakoby s kávou, ale bude s jinýma produktama. Takže to je, bude jako skvělý, ale je na tom prostě hrozně moc práce a my se reálně soustředíme na to a prostě nový vzhled a prostě výroba těch produktů a dolaďování a tady tyhle ty všechny věci, takže to trvá prostě. Můžu si objednat parfém, hej, můžeš. Přemýšlela jsi někdy o tom, že by si zbavila, nebo mě to jako přemýšlela, ale jako víš, jak dlouho by to trvalo, než bych se zbavila té černé. To bych radši umřela. Dneska jsem si byla vyzvednout trošku Libra a je ještě lepší, než jsem čekala, krásná opravdu. Wow, thank you. Já bych byla hrozně ráda, kdyby se takoby pousovala na Instagram, třeba na stories, když vám právě dojdou ty tašky, protože my si to potom sdíleme jakoby na Instagram. A máme z toho prostě radost, že nás tam označujete, takže kdybyste náhodou si fotili trošku, tak budeme rádi za označení. Too sexy for the syrup. Kurva, mám vlas v oku. Psala jsem se s tebou ohledně toho, že mi pošleš tašku a už mi neodepisuješ, nevím proč. A kam jsi mi psal, protože já jsem neviděla o tebe žádnou zprávu, ale je to možná tím, že ten Instagram blbne. Tak mi prosím napiš na přemýšlím, na který účet, protože mě Sugar Unfiltered i normální blbne. Přemýšlím. Já se ti ozvu, počkej. Já si vyskrinám tvůj profil a ozvem se ti. Protože pokud neodepisuju, tak je to z toho důvodu, že jsem neviděla tu zprávu. Ten jollof byl dneska úžasný. As it should. Fenga merch už není nejspíš normálně dostupný na webu, stejně jako ten jakoby party merch, co mám teďka na sobě. Takže pokud náhodou byste jako chtěli, tak si ho můžete koupit normálně. Nike! Proč plačeš? Pojďem! Já jsem ti taky psala ohledně LR, jsem o tebe v týmu a přijde mi, že přehlížíš moje zprávy. Já jestli neodepisuju na zprávy, tak neodepisuju, protože já nevidím. Já záměrně nic neignoruju, ale mě prostě napíše 200 lidí denně, takže já prostě nemůžu odepsat na všechno. Každopádně, pokud jsi u mě v týmu, tak se vším prosím kontaktuj Davida a případně mě na Facebooku ideálně. Jak jsi sdílela na Instagramu kocourka Onyxe, ten bude tvůj. Ano, přesně tak, budu si ho kupovat. Hi Queen, hello. How you doing? Strašně unaveně už po celém dni. A to jsem toho jako dneska moc nedělala, ale jsem hrozně unavená. Jak se líbí kočičkám v bytě, já si myslím, že jsou úplně nadšené, protože je to fakt jako velký byt. A můžou se všude, že jo, proběhnout a takhle. A není to prostě jenom z místnosti do místnosti, takže jako fakt na nich vidím, že jsou prostě strašně šťastné.
Jaký hydratační krém ti vyhovuje víc, ten aloe vera nebo ten papajový? Ony jsou oba úplně stejné, akorát jeden má parfumace, druhý ne. A papajový už se nevyrábí, takže tak. Vždycky jako použiju, po čem prostě hrábnu, to je úplně jedno. Jenom prostě jeden voní a druhý ne. Je Arielka vykastrovaná? Ano. Pamatuješ ten bizár s nechty? To si teda velmi dobře pamatuju. Já si asi zapálím svíčku. I'm too sexy for your girl. Já si vám takhle. Není ti smutno, jak bydlíš sama vůbec? Jakože na mě se... na to ptá furt mámka, že a není ti smutno a toto, ale já jsem reálně šťastná, mě prostě vyhovuje být sama a fakt mě to dělá jako šťastnou, já bych nepřežila prostě s lidma, pokud by to teda jako nebyl přítel, ale i s tím bych si jako lezla na nervy, takže by musel jako, tady by třeba tak bylo 2 dny v týdnu, jak bych ho zabila, mě prostě vyhovuje být sama. Už máš ty etikety na nádoby, ještě ne. Čekám, až mě Patrik udělá. A pak právě bude další stěhovací jakoby vlog. Který bude vlastně o tom, co koupá v Euroně a vlastně o... Jak se tomu říká? O těch lepení. Mě strašně sere ten obraz. Já ho rozsundat, protože už to úplně nezvládám. Já ho právě chci jakoby odnést a dát si se normálně jakoby sugar... lounge obrazy. Tak. Muselo to být uděláno, protože já ho nezvládám už. Jsou pořád ty parfémy v prodeji, nebo už ne, jsou a mám dokonce hodně jich ještě teďka skladem. Takže když si objednáte, tak vám ho můžu rádi hned poslat. Prostě se s přítelem rozešli, hele, tam nebyl jako nějaký hlavní problém, ale prostě já potřebuji po... Já prostě vztahy neberu jako něco na týden nebo na 2 týdny, prostě já chci jako fakt stabilní vztah, s kterým můžu, prostě s tím člověkem můžu jako... myslet na budoucnost a reálně on nevěděl ani, co si dá zítra na snídani. Já absolutně neměl prostě tušení, co chce dělat prostě v životě, byl celý takový jako ztracený a já jsem prostě se ho snažila furt jako k něčemu prostě popohánět a motivovat ho a prostě tohle. A on tak nějak jako nemá snahu prostě pro sebe nic dělat, takže mě to prostě nevyhovuje. Já prostě, ačkoliv ho mám strašně ráda, vždycky si říkám, ty vole, že jsme se nerozešli. Tak já prostě po své silně potřebuji někoho ambiciozního a on prostě nebyl ambiciozní, takže... Takže ho to je mohlo pokračovat. Já teďka, když si s váma takhle dělám vlog, tak já si reálně takhle promažu plochu, protože mám strašně moc věcí. Let me be your woman. Ahoj Denny, nemáš ty tvoje produkty předražené? Nemám. Já jsem tak strašně ráda, že už chodím do školy. Já se třeba teďka tady dívám na svoje klauzury na ploše a je mi z toho úplně zlé. Let me be your woman. Máš v plánu měnit účes? Never ever. You know I got the sauce. You know I'm saucy. It's always what and... Takže ty máš jenom základku. Ano.
přesně tak. Co ty a kluci? Hele, mám crush na jednoho týpku, nebo ne crush, ale líbí se mi prostě ten týpek. Ale píše zatím jako dement, takže nevím, jak se to jako bude vyvíjet. Nevím, jestli třeba jako uvidíme nebo něco. Moc se do toho teda nemám. A nevím, jak se do toho má on, takže to nechám volný průběh. A potom mám platonický crush na jednoho týpka z mojí party, ale ten mě má silně na salámu, takže... Smůla. You know I'm so sexy. And so is wet. Pamatuješ si, že na kanafánská ptakopiska, tak samozřejmě, že se na ně pamatuju. To jsou věci, na které se nezapomíná. Na Vánoce jdu do Paříže, co bys mi doporučila navštívit? Hele, já jako nejsem zrovna prostě člověk, co by nějak jako chodil po památkách a takových věcech. Já jsem prostě na ten vibe toho města. To znamená, jdi do nějaký kavárny, sedni si na ulici a bav se prostě s lidma. Tak já prostě miluji cestování. Já jsem, jako já vždycky dělám to, že jdu na Tinder nebo na Bumble a vždycky si tam dám hledat prostě jakože lidi a vždycky si napíšu do popisku jakože looking for somebody to hang out with a vždycky se prostě potkám s nějakými lidmi a jdeme vždycky třeba na kafe nebo na drinky nebo něco a prostě je to hrozně fajn se jako potkat prostě s lokálníma lidma, to já úplně miluji na cestování, že prostě se najdete prostě s náhodnýma lidma. A ukážu vám to město tím jako jejich pohledem a prostě je to hrozně fajn. Proč streamuješ tady, hele? Protože furt někdo nahlašuje moje stories na jako Sugar Unfiltered a na Sugar Danny, takže prostě mám zablokované streamování, takže dělám stream tady. Máš zkušenosti se sebe poškozováním? Nemám. Absolutně, jako... Ne. Já jsem moc ráda na to, abych si něco dokázala jako udělat. Plánuješ další tatování? Jakože v blízké budoucnosti ne, nebo jakože nemám nic naplánovaného, ale rozhodně bych jich jako chtěla víc. Takže až dostanu nějaký nápad, tak určitě ano. Budeš prodávat ten iPad? Ne. Normálně si ho nechám. You know I'm so sexy. And it's always wet. Kolik máš objednávek za den, jakože LR nebo... Jak to myslíš?
Když si jedeš pro Onyxe, já bych se ho chtěla vzít asi v listopadu nebo tak nějak, takže uvidíme. Plánuješ letos vlogmasy, hele, já vůbec nevím, protože minulý rok to byl fakt jako záhul, ale to jsem chodila jako do školy, takže já prostě jsem z toho byla úplně jako mrtvá, zabitá. Takže nevím, no, jestli bych to chtěla jakoby udělat i tento rok. Jako možná nějakých pár jako udělám, ale to by byly prostě jako daily vlogy a nedělám něco jako vánočního, to nejde jen dělat jako každý den něco prostě vánoční. Takže tak. Každopádně v obíšci já už asi půjdu, protože už musím pracovat. A tady ten stream mě docela jako uspává, takže vás asi opustím. Tak, samajte, děkujem za zúčastnění.